bevada desse tipo de vídeo. Do Českého, Švýcarska. Takže úplně na opačný konec republiky. Přesně tak, bylo to úplně vlastně náhlý, protože náš původní plán byl jiný. Původní plán byl zůstat na Šumavě. Jo, jo. Tam stanovat, kempovat. No a museli jsme změnit plány a... Jedeme kempovat, stanovat do Českého, Švýcarska. Přesně tak, a máme tady dva ty turisty další. Dvě socky. Tak jo, tak vyrážíme. Tak my jsme na našem prvním takovém malém výletíku tady v Českém Švýcarsku a zamířili jsme do jeskyně Víl, kterou jsme teďko vyškrábali. A v zimě to tady asi bývá ještě trochu zajímavější, no, takže to prostě jenom jeskyně, ale vede fakt do hloubky a byli jsme až úplně vnitř. Hej, musím se pochovat jako profesionál. Nějaký jiný stan, ne? Máte nějaký malej, ne? Krát, že budeme, víte, že budeme trochu padat dolů, no. To je pohoda. Ty kde nemáte pohledu. Se na to budeme si lavit. Ale teď ty kruty asi. Máte powerbanky určitě s sebou? Stávečka, docela kryt, večer. Teď rozpojuju ty tyčky. Mě rozpojuju. Za tím, za tím. Nežme to jako všeobec. Zimi, říkám, ať na hoj. One hour later. No tak soděj sama, buď ticho. Počkej, netahy za to. Já bym. Ne. Jsem jako profesionálové. Two hours later. Jo, to držet. Jo, tak to určitě. Jo, máme to dobře, tak Věru, že nás spadne. A mám to průhledný, že budu převlíkat. Ale tam ještě. A Simonka tam, nedívejte se na mě, který je. Hej, tam je nějaký bordel. Takže, jak to musíte? Čekaj. No, jdeme. Máme to dřív, takže vy. Tam se ještě si vyvázala tkanička nahoře. To je to postraný. Tam je přivázala to tkaničko, ty. Nenadávejte si, nebo vás probudnu tady. Je to Smolensko. Jsme tady v kempíčku, Písko Děčína u Českého Švýcarska. Je tady Cháka, oni kde i Labský pískovce a jsme tady fakt před pichovým kempu, to znamená super hajzly, takže žádná socka, super sprchy, je tady sauníčka, je tady přírodní jezírko, posekaná tráva, ohniště. Takže doporučujeme. A je to za docela sociální zemi. Doufám ty. Jsou máš skvělý stany. Jak jste se jinak vyspali? Úplně na hovno. Špatně, tvrdý. Tak řekni něco pozitivního. Já jsem ráno mám ochranu. To je rozmazlený parchanti. Bylo to dost pozitivní. Tak jo, a my půjdeme za chvilku snídat, už se nám dovaří voda. Jakoby můžete mi někdo prosím potom rozsvětlat vlasy bagrem, čas? Ale máte díka, no. Já to oh shit. Tak teď to bude trochu pálit. Ne, to stříkat nebudeš. Tak to nemůžeš stříknout. To je odizol. To dáš, Veru, nebuď jak kdečko. Základ medika, Ameriku, pojď. Tak to nemůžeš stříkat a to vidíš. Ale musíš tam si měla paštíku, že? Nemí tomu klín, jinak to nepůjde zalepit. Ne. Co to tam je teď? Máš ten kabesník? Už mi to. Veru, no. No otázku, proč jsi takhle nedělal zdravotníka. Já mám prost první pomoc, je to stačí. Ta má pytlík, ty vole, hozenej. Použitej. Teď je vyndala, teď dělá, jak ho nemá. Do toho hází nůž. Pytlík je normální. Díví si, že to je omočený. Uj, ty máš tam i léky. Ta normálně si bude muset najít většího prasáka, ještě než ona.
Socky. Socky. Nacházíme se v Hřensku, v Českém Švýcarsku a konkrétně v Edmundově soutěžce. Projeli jsme se na loďkách. Zaplatili jsme teda za dospělýho 120 korun. Doporučujeme to i přes tu cenu, která není úplně sociální. Samozřejmě pak ideálně nespolíhat na bufáče, ale na svoji svačinku, která je levná. Přesně tak, abyste aspoň něco ušetřili. Přesně tak. No, ale podle záběru vidíte, že to stojí za to. Tak jo, my pokračujeme a my teď vůbec nevíme vlastně kam, kudy jdeme. A pak musíme sehnat taky nějaký jídlo, no ještě. Takže zatím čus. No, máme tady nějaký kiosek, ale jako přece se nebudeme kupovat hranolky za 60 korun. Takže máme tady vlastní svačinky. Máme tady přesnou dávku. 15 korun. Tucky, mysli, žusíček, no tady jdu vlastně. 12 korun, veslevy. Veslevy, kámo. Tak si tady žijem. Tyhle, tak jako ale utratili jsme za tu ložku. Přesně, jo. Si nemůžem dovolit teď jídlo. Ale jako příště si normálně nafoukneme člun vlastně a budeme to půjde. Tak Míšo, co se stalo? Stalo se to, že jsme se šli opět po pár letech podívat na tu starou plynárnu, co je tady v Českém Švýcarsku, v Hřensku. A zjistili jsme, že já nevím, jak to je, dlouho jsme tady byli naposledy, třeba 2 roky, 3. No. Takže od toho, od té doby, co tady bylo taky to strašidelné tajemné místo, tak je tady z toho penzion a restaurace, takže úplně zazdili a zabili celou tu podstatu tady toho místa a jsme naštvaní. Posuďte sami. Takže nic. Tak tady k večeři máme samozřejmě úplně luxus. Určíček, který uvaříme s fazolkama. K tomu tady bude stezka, taková ta rejže ochucená se zeleninou jako příloha. A kdo bude mít ještě hlad, tak samozřejmě tady bude chlebíček s nějakou paštičkou a tak. Takže já myslím, že je hodně luxusní na socky. Všichni si tady jedou párty v baru, ale to stojí moc penězů. To busuje jak hodně. Tam jsou 4 burty, no. Tak aspoň to bude pořádný. Co posledujeme všichni. Jestli to bude pro ní nový účinky, tím líp pro nás. Jak můžu to říct, mimo video? A jak by to, myslíš, že... Určitě jsem zkoušel, no. Netočí. Takhle jako, ale on mi s tomu dá. Co by? Jsi normální. Pardon, to má taková názor. Taková názor, to byl taková názor a Jolanda. Začínáme dělat pořádnou čalamáru. Jo, to připávalo teďka. Máme fakt dobře mít svíčky, ty gros. Já jsem mohl říct, že se nadá svíčku. Bude to hodně čalamára, teda. Kolka dostane pořádný nášup. Nášup, takže to kuchař v té škole. Jo, no, hrozně řve. Dobrou chuť, pokud právě obědváte. Dneska mě probudilo vedro. Expert dělá. Já spala v bikině zbora. A my jsme spala v bikině a vůbec to nepřišlo jako... Já jsem nemohl skoro dechat, jsem rychle musel otevřít, kdybych to měl proříznout ten stan nožem. Fakt takový ten pocit, že se nemůže ani nadechnout se mě. A ty jsi tam úplně zmatkoval. A Míš opět v té bikině úplně na pohodu a já úplně... Já jsem fakt vyběhl i v tom pyžamu, kde by to bylo jedno. Mně se to nejde nakrájet, já nemám kraje chleba. Tak ten první vyhoď, jo? Ne, ten se dojí. Dobře, dobře. To je socky, ne? Ty víme, že ne. Jsi mohl fuj, to je právě šáhnu pro kočky. Tomu kapes... Ne, prostě nelízej to, jako ti nebudem vázat, já jsem blbý. To je blbý. Jako to živu. Můžu prosím tu pomazánku? Pojď se na to. Prosím, ono dělat. To mi vypadá tak, když jste přišli z džungle. Mauglí, víš co to je? Takový ty, co vidějí poprvé civilizaci. Já nemám rád nepořád. Víš, ale já mám smysl pro pořádka. Jsi mank, ty jo už. Že jsem? Mank. Je to z nějakého vašeho připitomilného seriálu. Máme něho připitomilného seriálu. Wow, tak to jsem teď urazil moc lidí. Mentalista, to je nejlepší. Já vůbec nekoukám na takovýhle věci. Já
mám rád Labirint, jsem měl rád. Kriminálka jako, ale jakože tam řeší záhady. A ulice. To není ulice, ty vole. To zvláznila, ne, vole. Ulice je proti tomu shit normálně. To je bedrock, jako. Co s tím dělat? Já vždycky nějaký batihu něco zajímavého, tak to vytáhni prostě. Já to čas, teď já to čas. Víte, zase se těším, ať se jde do toho auta, cestou domů zpátky a dáme tlačítko party. Jdeme party! Ta má energie jenom na řvaní, totiž byla ta holka. Čusocky, ještě než se vydáme do našich domovů sociálních, tak si tady prohlídneme nějaký skály a vyhlídky v Jetřichovicích v Českém Švýcarsku. Tak jdeme na to. Tak co, Buharko, jak se zvládla? Dobrý. Úplně jednoduše. Jasně. Trošičku se nám tady motá hlava teda. Děkuji, že okay. Jsem to zastrašený. Ale to je příjemně. OK, update. Máme za sebou Marianu výhlídku, což je fakt jako luxusní záležitost. Tady to sice za docela, no docela. Je tam pár schodů zkrátka nahoru, takže nějaká námaha tam musí být, ale stojí to za to, je tam fakt výhled na Český Švýcarsko, Chlapský pískovce a tak dále, na tu krajinu. A pokud si chcete udělat cool fotky na váš Instagram, tak doporučuji za socky tuhle tu lokalitu. Tak když nemá nikdo na jídlo, tak tady sbírá zbytky borůvek, keři. Ale jsou. Tuhle tu socku znáte z našeho videa o teenagerech, vole. Mám pravý ruce. OK, jsme na další vyhlídce. Míšo, no? Jak se šlo k této vyhlídce? No jako už to bylo lepší, takže... Jo? No, jako určitě to nevzdávejte, tam to vypadá dost krutě, ten výšlap. OK. Ale tady na tu druhou už to bylo trochu snažší. Hlavně tamhle se vlastně můžete podívat, kde jsme byli předtím. Přesně, jdeme se podívat, kde jsme byli předtím. Tamhle je ta vyhlídka, kde jsme byli předtím. No? Je tady libový výhled. Řekla, že nemůže, sedla si a začala sbírat borůvky. To je tady sociálně lží. Tak jdeme na poslední, třetí vyhlídku. Ale tam se na to někdo moc netváří, já jsem říkala. S námi už nikdy nepojedou, asi no. Po ty zkušenosti si myslím. Já pojedu, ale musíte dělat nějaký menší kopce. Jak jste chtěli jít? Když ty roviny nejsou zajímavý. Ale to se dobře chodí. Ale jak půjdem dolů? Poslední výhlídky z dnešní trasy a vůbec týhletý roadtripový záležitosti Českého Švýcarska. A prosím tě, přesný název týhletý výhlídky je Ostroh. Musím říct, že to je to takový nejméně opracovaný, takový nejvíc přírodní asi z těch tří výhlídek, co jsme byli. Ta první byla nejvíc, ta druhá byla tak jako na půl a tohle jste... Moc se lidi nechodí už. Spíš na tu první nejvíc chodili. Ta byla asi nejvíc namáhavá, co se týče výšlapu. To byla ta Mariana vyhlídka. Tam byl takový altánek, takže to bylo jako uměle postavený. Doporučujem si fakt tuto stezku projít úplně celou a ne skončit jenom na té první vyhlídce jako všichni ostatní. A zapomněli jsme dodat, že nejlepší věci jsou zadarmo. Teda to parkoviště jsme platit museli. Kilo na celý den, ale zase ten lístek můžete použít tady v tom okolí, v tom městě, v těch Jitřichovicích, doufám, že říkám dobře ten název. Můžete ten lístek použít na jakýmkoliv z těch parkovišť, což nikde jinde nebylo. Takže aspoň myslej na socky jako na nás.
nebo vypadá, že socky to dají kompletní sestavy. Takže jsme vyšli všichni. Což je dost. Vidíš, a musím říct, že tato ta vyhlídka je ze všech tří nejlepší. Za mnou je úplně luxusní. Luxusně se bojím. Takže socky doporučujeme. No, ale musíme říct, že tato ta třetí teda úplně nejtěžší terén. Zatím ten kousíček, ale úplně nejhorší to bylo. Jakože s malýma dětma super. Jo, určitě s malýma dětma nedoporučujeme. Ani s poserama, jako jsem měla. Ale dala jsi to. Pokud máte odvahu, tak to stojí za to, protože ten výhled je super. Právě jsme se šplhali odtamtud. Ono to není vidět, ale je tam taková boudička s vyhlídkou. Váli jsme to všichni, opravdu. A nechtěj žádný vstupný. Žádný vstupný, to úplně zadarmo, for free. No každopádně teda, jsme se včera zmýlili, mysleli jsme si, že tohle to bude takový jako už mírný, že ten konec bude jako nudio. A vlastně to bylo v finále to nejlepší, takže opravdu to chce dojít až na konec.